Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mé minisérie, která se zaměřuje na historické vozy v F1 2019. Dnes nás čeká pořádný skok v čase zpět a z roku 2006 z minulého dílu se přesuneme o 30 let zpátky do ročníku 1976 a před sebou už na svých obrazovkách vidíte legendární monopost Ferrari 312 T2, ve kterém se proháněl velice úspěšně Niki Lauda až do velké ceny Německa, kde došlo k té jeho tragické a všemi dobře známé havárii, kde málem tedy přišel o život. Tohle je parádní vůz italské výroby z dílny Ferrari a byla to úspěšná sezóna pro tento vůz. Nejprve tedy nasadili T-čko, tu původní variantu, a po nějakých 3-4 závodech potom vyšla ta upgradeovaná verze T2, na kterou se právě díváme, a ta byla i nadále úspěšná. Lauda v podstatě dominoval té sezóně až právě do té doby, kdy došlo k té tragické havárii. Dost se zmiňovalo to, že Ferrari se někteří dost vysmívali v uvozovkách díky konstrukci, která byla zpevněna i kovem, a nebyl to v uvozovkách takový papírák jako některé jiné, jako třeba Lotus a některé další vozy. A to v podstatě možná nakonec zachránilo Laudovi život, protože kdyby se rozsekal tak, jak se rozsekal ve voze, který by neměl tak hutnou konstrukci, tak si myslím, že by to nezvládl a nepřežil by tu havárii. Každopádně čeká nás další závod s historickými vozy, tentokrát trošičku starší kousek, čili to bude velice odlišné. No a na jakou trať se vrhneme, dozvíte se za chvíli. No a dámy a pánové, pojedeme na Monze v Itálii, což je tedy trať, kde se právě Niki Lauda po svém vážném zranění vrátil zpět do akce. A uvidíme, jak se nám tady před našimi domácími fanoušky bude dařit. Nejprve jednokolová rychlá kvalifikace, pojďme z hůru do akce. Zkusíme to přímo z kokpitu, ať jsme ještě více vtaženi do téhle historické krasavice. A tady je ta dlouhatánská rovinka, máme 5-stupňovou převodovku. Vidíme, jak na tom budeme v porovnání s jinými vozy z jiných roků. Tady opatrně do první šikany. Je to dost přetáčivé, dokáže to být dost divoké. Takže člověk musí být velice opatrný na plynu. Zatím 11. místo, jestli se dívám dobře. Další šikana. Opatrně na obrubníky. To nebylo úplně nejlepší, ale mohlo to být horší. Fú, to bylo těsné. Zvláštní, jak je člověk pohodlný, jak si zvykne na veškerou elektroniku, kterou potom v těch historických vozech nemá, jak mě prostě chybí některé ukazatele, které bych třeba viděl, ať už na hadu nebo na volantu přímo v nějakém současném moderním voze. Tohle je mimochodem nejtěžší zatáčka s tímhle vozem. Tady masivní problém vyjet z té vlásenky na tuhle rovinku tak, abych se přitom neroztočil. No a budeme najíždět na cílovku. Opět jsem to přetočil. Dostal jsem se do smyku. 1.39, čas prvního jezdce, ten bude mít nějaký šílený stroj. Opět se dočkáme toho jako v minulém závodě za Fernanda Alonza, že tady bude mix různých vozů. Ono mám nastaveno, aby to byla jakoby jedna třída v uvozovkách, ale pochopitelně jsou tady vozy z různých roků, takže i když jsou relativně si podobné svou výkonností, tak přece jenom některé jsou lepší, některé jsou horší. Jak vidíte, 4 sekundy zaostáváme za prvním místem a to jsme na myslím pěkném
12. místě, takže uvidíme, no a jak vidíte, seřadili jsme se právě kolem těch T2, takže to asi nebylo úplně nejhorší, no ale pojďme se vrhnout na závod Alex Murray se svým McLarenem MP4 z roku 82, pole position, a to dost výrazně. Nicméně, jeho kolegové v vozovkách, který mají stejný vůz, potom na tom nebyli tak dobře, takže Murray super výkon. Welcome to Monza, where the crowd are ready for today's action. And we hope you're ready to see the world's best drivers fighting it out for that number one spot. It's time for the Italian Grand Prix. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. Jsme připraveni, dámy a pánové, a můžeme se na to vrhnout. Držte palce, jsem zvědav na start. Každopádně nebudeme to prodlužovat a zdržovat a jdeme na to. Velká cena Itálie. Z Ferrari 312 T2 z roku 1976 a vyrážíme kupředu. Tam už se to míchá před námi. A tady to bude asi masakr, pokusím se tady dostat. Tady se nevlezeme. Ale poskládali jsme se tam ještě relativně slušně. Žádné kolize či větší problémy nenastaly, dostal jsem se na 11. místo. Tady mám teďka slipstream, ale nemám kudy. Uvažoval jsem zleva zprava, nakonec se to nepodařilo. Žádné strkanice ani v této šikaně. Já jsem se málem roztočil, a to je v pohodě, na to si musíte zvyknout. Ty výjezdy jsou prostě úplně vražedné s tímhle strojem, tady fakt jako musíte jenom lehoulince lechtat, ten plynový pedál, opravdu lechtat, vy ho nemůžete ani trošku sešlápnout na výjezdu, protože jinak jste v bariéře. Je to zvláštní nezvyk opravdu, teďka sedět v tom kokpitu toho hysterického vozu tady opět. Strašně náročný vůz na řízení a dělá mi to obrovské problémy, protože když jsem strašně citlivý a jemný na ten plyn, tak to auto lítá jako šílené. Tady bych to mohl vrátit tomu Lotusu ten útok. Pokud se opět neroztočím, jemně, lehonce, lechtat plyn, nemůžu akcelerovat, teď už jsem to zkusil. Kesara se dostal do vedení závodu. Já ani nevím, na kterém jsem rychlostním stupni, nevím, kde jsem přezázený. Asi už jsem na pětce, ano, už dále nepřezadím. A pozor, tady jsem teďka v pořádném průseru, protože nemám vůbec žádný slipstream a tady kolegové za mnou se mohli dostat kupředu, já tady pokusím se udržet tu pozici. Ale teďka budou mít lepší odpich, především Visser s jeho Lotusem a jezdci před námi ujíždějí. Musím se mu to tady ještě vrátit, ale on se tady určitě zhradí do stopy. Ne, drží si defenzivní stopu, já jsem čekal, že mi to tam zavře. Teďka to projel samozřejmě lépe. Opatrně, pojďme. A jsme v prdeli, dámy a pánové, a jsme v prdeli. Tak, flashback číslo 1. A doufám, že poslední, ale něco mi říká, že asi poslední nebude, protože s něčím tak náročným už jsem dlouho nejel. To je ta Formule 2, která je pověstně náročná ve 2019, podle mě ani zdaleka není tak náročná jako tohle. A tím, jak musím být strašně opatrný na ten plyn, tak podle mě strašně ztrácím. A myslím, že klesnu opět velice rychle níže. V podstatě skoro ani nejsem na plynu v těch zatáčkách a jak vidíte, ostatní prostě ujíždějí. Já přesto mám obrovský problém se prostě dostat z těch zatáček, když jsem takto opatrný. A tady samozřejmě opět bez slipstreamu nemám šanci. To je v podstatě jako by oni měli DRS a já ne. Mají slipstream a já ne. Že vždycky mi ten jezdec, který mě předjede, ujede neskutečným způsobem, takže se ho ani nemůžu držet. Zkusím se držet Vissera alespoň.
nejsem úplně daleko, takže trochu toho slipstreamu mít budu. A budeme bojovat, budeme bojovat. 10 kol do cíle před námi. Tady stejně jako v minulém díle nejde vůbec o to vyhrát, ale zúčastnit se, zažít si ten historický závod. Porovnat na trati přímo na ostro ty jednotlivé vozy z různých ročníků a zajímavé potom vidět, jak se kterému daří, jak se který chová. Teďka se tam kluci vzadu perou o pozici a pomohlo mi to trošku jim poodjet. Tak jsme se přiblížili Viserovi, ale zase ten výjezd tam asi ztrátím. Ještě mi dělá celkem problém, bez té elektroniky prostě opravdu vnímat tím, jak komentuju a kecám, tak vnímat, na kterém jsem rychlostním stupni, abych správně řadil nahoru a dolů. On to člověk dělá tak nějak jakoby pocitově, ale přece jenom už je člověk zvyklý z té vědničky, že to tak nějak prostě periférně vidí na volantu nebo na obrazovce. A tady se trošku zakecám, zamyslím se a najednou, ty vole, už jsem na 5, nebo jsem teprve na 4? Pojďme, pojďme, pojďme. Věřím, že na to máme, podíváme se za sebe, tam jsme teďka si udělali trošku náskok. Víc to F1, tak teďka už bych měl dispozici DRS-ko na Visera a byl by pořádně v úzkých. Člověk si samozřejmě zvykne, čím více toho odjede s tím daným vozem na tu mašinu, takže doufejme, že si postupem času zvyknu. A ok, máme více než dost paliva, takže můžeme trošku použít na drobný boost rychlosti. Tak se o to pokusíme. To by mohlo pomoci samozřejmě. Akorát trošku skrotím tu brznou sílu, což jsem zapomněl. Pneumatiky zatím drží a blížíme se Viserovi, blížíme se Viserovi. Ten má, myslím, stejný vůz jako já. A tady jsem potřeboval ještě trošku to tam překroutit v té šikáně, ale už jsem se neodvážil, abych se neroztočil, takže jsem to tam potom strhl doprava a ztratil jsem na rychlosti a na té plynulosti. Držím se, držím se, držím se zase na znak. Ty vole, volant mi úplně brutálně sjel ze stolu. Na poslední chvíli jsem ho stihl zatlačit zpět. Tady se ten útok provést skutečně nedá. Teda dá se provést nějakým kamikaze stylem a hrozí tam pořádná kolize. A je to v prdeli, tohle už nezachráníte, jakmile se vám to takhle sekne do takového smyku, tak už prostě to můžete korigovat jak chcete a neukorigujete ani hovno. Pojďme to tedy vrátit zpět, pokus číslo 2. Jsem zapomněl, že jsem to trošku přepl v trošku nesmyslném bodě. Zpět. Ty vole, to prostě úplně z ničeho nic ustřelí, upálí. A to opravdu jdu na ten plyn pomalu. Strašně zajímavé, prostě jak každý ten vůz se chová úplně jinak a pokud na něj nejste zvyklí, tak to je pořádný proces tedy, učící se, zvykací si, ty vole. No, musel být masakr v něčem takovém jezdit, tohle prostě muselo být stokrát náročnější pro ty reálné jezdce, než ta současná Formule 1. Mnoho jezdců se nechalo slyšet, že to je pomalu jako s prstem v nose. Ta současná formule oproti tomu, na co byli zvyklí jezdci v minulosti. Takže je to spíše náročné, jakoby trošku možná fyzicky a hlavně na ten krk, na to přetížení, ale jakoby samotné to ovládání toho vozu a to chování těch vozů, že to je prostě taková balada a lahutka s tím jezdit, s tím F1 vozem. A poslední chvíli vržení, ale pomohlo mi se přiblížit se Viserovi, takže teďka tady pozor, protože tady je ten můj kritický úsek. Odřadím si trošku více. A zase ten stejný problém. Tady jsem lehce nabral trávu, trošku si pošpinil pneu.
a ztratil čas na výjezdu. Jakmile přežiju tenhle úsek a potom ještě tu následující vlasenku, tak je to potom relativně dobré. Ale tohle jsou kritické body, které mi s tímhle vozem vůbec, ale vůbec nejdou. Ještě poprvé, když chci podřadit, tak mi to strašně špatně reaguje a tady... Tady už je Molda KO. No něco mi říká, že tohle bude bitva mezi Moldou a Visserem. Před námi, za námi dlouho, dlouho nic, akorát tady ten 11. borec je relativně dosažitelný, ale ne pokud spolu budeme nějak bojovat. Otázka, jestli spolu vůbec budeme bojovat, jestli se kdy dokážu k Visserovi dostat natolik, abych mohl zaútočit, protože to vypadá, že si ten podrží solidní a že pochopitelně využívá jakékoliv mé drobné chybičky. Takže uvidíme, jsme zhruba v polovině závodu. Samozřejmě problém bude v tom, jakmile mi budou odcházet pneu, jak to bude horší a horší. V těch pro mě problematických pasážích. Zdá se, že když jsem se tady podřadil ještě trošku více, že se mi to povedlo projet lépe, otázka, jestli to bylo tím. Každopádně tady jsem hodně blízko, jenomže tohle je zrovna úsek, kde nechci být blízko za někým. A tady probrzdil dokonce Visser, trošku jsem ho donutil k chybě, jenomže tady musím jít úplně strašně pomalu, abych se neroztočil a tady mi samozřejmě zase ujede. Ale budu blíže než v minulém kole. Alex Mary. Nejrychlejší kolo přebírá v tomto závodě. Stále se držíme za tím 11. městcem, ať už je to kdo je to. Tady je potřeba si dobře najet a tady jsem to trošku prosral. I když nemuselo by to být úplně nejhorší. Uf, lehko jsem se, že jak líznu ten obrubník, že jsem v hodinách, ale přežil jsem. A teď se blížím poměrně solidní rychlosti, tady by to mohlo možná... O, pěkně si to tam Visser brání, zrovna tam jsem se chtěl samozřejmě podívat a zaútočit. Ale nepovede se to. Ale aspoň ne prozatím. Další probrždění Vissera. Jsem mu teďka hodně za zadkem a... Jak jsme mohli slyšet, update ohledně stavu vozu zatím v pohodě, pneumatiky také celkem OK, takže zatím se nemusíme obávat, teďka jsem velice blízko, takhle blízko jsem tady ještě nebyl v tahle pasáži a mohl bych se pokusit s využitím slipstreamu zaútočit a zřadit se ještě před zatáčkou přední, ale teďka nevím, kde ho přesně mám, jsme vedle sebe. A teď pozor. Mezitímco Alex Mary zajíždí další nejrychlejší kolo závodu, tak Visser teďka mi to bude chtít vrátit. Tady se snaží po té levé straně, já mu tam musím dát dostatek prostoru, tam jsem ho neumyslně trošku zavřel. A vidíme, jakou stopu teďka zvolí, jestli se pokusí... No myslím, že ať už pojede jakkoliv, tak je za mnou tak blízko, že ten slipstream asi mu pomůže, není to tak sekundární, ne, půl sekundy. A teďka po fičíku předu. Palivo ještě můžeme ždímat, ale hlavně pozor tady, hlavně pozor. A co takhle dotáhnout Jonesa, který je před námi? Myslím, že by se to dalo ještě zvládnout. Uvidíme, jaké tempo budu mít teďka vůči Visserovi, jestli mu začnu třeba ujíždět, moc tomu nevěřím. Máme víceméně podobné tempo, ale kdo ví, všechno je možné. Po vrubníku si bojím. A tady chyba, tady chyba. A Visser toho bude chtít využít. Opět jsem se příliš zamyslel a ztratil jsem kontrolu nad tím, na jakém jsem rychlostním stupni a tady jsem to totálně rozesral. A Mr. Jones už mizí a kdo nemizí je Visser.
Ano, plné zpětné zrcátka, tradiční smyk na výjezdu z téhle zatáčky, absolutně nekontrolovatelný. A pokusí se Visser teďka? Vypadá to, že ne. Nebo do mě napálí zezadu. Takže jsem to radši vzal na vnitřek. Ale myslím, že bude blíže než v minulém kole, a zatímco se pomaličku blížíme k cíli, tak budeme bojovat o tuto 12. příčku. Vím, že byste si asi přáli vidět boj o první místo, ale jak říkám, tohle není o zlaté trenky. Já myslím, že je celkem jedno, o jakou pozici bojujeme, hlavně, že bojujeme a Visser jde kupředu. A tady bude mít dostatek času a prostoru, aby si tu pozici uhlídal, teďka tam do něj nemůžu zatočit, protože bychom se sešrotovali. Pokusím si ale udržet vnitřek. Což se nepodařilo a tady mám problém zase udržet ten vůz nějak na trati. Nicméně už se to zahryzlo, pneu drží a pokusím se tady dostat zprava kolem něj. A to se podařilo, no tak to je parádní bitva s Visserem. Ačkoliv to není obody, tak to není nezajímavé. Raději si podřadím pro jistotu ještě o jeden stupínek níže. Tady do... Opatrně. No, je to sice pořádná výzva a nic jednoduchého řídit tuhle mašinu, ale je to paráda. Na druhou stranu je to prostě paráda. Jinak tady můžete také vidět, že tady jsou, zdá se, možná, že to je způsobeno také tratí, ale spíše tím, že tady to vypadá, že v téhle kategorii vozů jsou tady větší rozdíly mezi těmi vozy, než jsme viděli v té kategorii modernější v Brazílii, když jsem měl za Renault Alonso 06. Tam jsme viděli jakoby docela šílené rozdíly, ale jakoby v jednotlivých vlastnostech těch vozů, ale dohromady to ty plusy, minusy tak nějak balancovaly, že ty vozy byly relativně si podobné, ale tady je to celé startovní pole brutálně roztrhané a v podstatě se mezi sebou drží jenom ty vozy úplně totožné jakoby. A tady Visser jde dopředu. Tady jsem musel brutálně na vnitřek, abych se tam vešel, abych nemusel nějak zastavit nebo to vykroužit úplně jinak, takže další parádní útok Vissera. Jak vidíte, dá se utočit na rovinkách i bez DRSka. A tady... To jsem nechtěl a povedlo se. Tady nutno uznat sportovně, že Visser, kdyby byl prasák, tak jsme mohli oba skončit někde mimo trať, kdyby mě to tam chtěl zavřít. Já jsem byl tím prasákem, který tam poslal dost agresivně ten útok, ale vyšlo to opravdu na milimetry, dokázal jsem to jakž takž ubrzdit a dostal se zpět 3 kola před cílem. A máme tu odstoupení dokonce až žluté vlajky, nestihl jsem se podívat, kdo to byl, ale někdo nám odstupuje. A vypadá to, že to je někdo před námi. A Visser půjde dopředu, tady ale nesmí předjíždět, ty vole, jsi pod žlutýma vlajkama, tak stůj. Pěkně se zařaď, nesmíš. Zlobivý chlapec. A jsme mohli vidět toho vyřazeného jezdce a jsme jedenáctí, tak ještě jeden a máme body v kapse. Najíždíme do 11. kola, 5 sekund ztráty na Jonese před námi. To už není úplně reálné dotáhnout. Podívejte se, jak dáváme zabrat těm zadním pneumatikám při těch všemožných smycích a náznacích smyků. Brutální rozdíl v opotřebení těch předních a zadních pneumatik, ty tady skutečně dostávají pořádně záhul, jak se říká, a další útok Vissera a znovu nebude úspěšný. Nicméně si přichystal pozici a tady mě myslím smastne jako malinu na té rovince. Já si pokusím tentokrát hlídat vnitřek a uvidíme, co na nás vymyslí. Utočí zleva. Tam to bude mít těžké, ale ouu! Kontakt. Další kontakt. A teďka.
mě tam vyložně zavřel na prasáka, nedal mi tam vůbec na tom výjezdu žádný prostor. Tady bych mu to mohl znovu zkusit vrátit a pokusím se znovu po pravé straně tady útočit dopředu, no tak bitva pokračuje, dámy a pánové. Brilliant. Nice move. Pochvala i také z boxu. A budeme najít do posledního kola velké ceny Itálie. S touhle historickou italskou kráskou, čili tady na domácí půdě před domácími fanoušky. Asi z toho nebudou úplně, kdo ví jak nadšení, jsou zvyklí na trošku lepší věci. Ale já chci hlavně porazit Visera. Já chci porazit mistra Visera. S těma sežrotovanýma pneu jsem teď kazel své osobní maximum v druhém sektoru. Přece jenom zase je toho paliva ve vozu méně. Čekal jsem, že půjde zleva, jde zprava, já jsem potřeboval vidět, jak se na tom s palivem, protože to bude natěsno, to v tom posledním kole bude akorát. Tady jsem šel pozdě na brzdy, kluk to zalomil trošku dříve než já a pomohlo mi to, opět si ničím zadní pneu, ale žiju. No a Visser, ty vole, já mám velké dobré zpětné zrcátka, pořád čumím dozadu, jsem to zvyklý z té F1čky dělat. Že tam prostě v těch zrcátkách nevidím. Tady bych to možná mohl zvládnout. A v posledním kole v nájezdu do té první šikany jsme udrželi pozici. No a teďka pojďme. Kolize před námi. Technický problém, někdo vypadněte sakra ze závodu, já chci body. Já chci své první historické body. S Alonzem se nám to nepovedlo v minulém díle, teďka jsme s mašinou Nikyho Laudy. Relativně poblíž bodům. Alex Mary, nejrychlejší kolo závodu a předpokládám ano, že se také stal vítězem. S o 6 let novějším McLarenem. No a tam by se musel udělat nějakou chybu, protože zas až tak luxusně jsem to neprojel, abych se mu takto zdálil, když ten mezičas v tom sektoru mám solidní. Ale spíš tam by se udělal nějakou chybu a tady pozor, tady to bude klíčové. Že jsem to jakž takž ustál. Pojďme, nesmíme ho pustit před sebe. Já se tady pohlídám trošku tak střed té trati, ani vnitřek, ani vnějšek, což možná kompromituje, možná ten nájezd do té zatáčky. Ale tady ta... to v prdele. Zrovna když to nejméně potřebuju, Ne! Yes! Zachránila nás cílová čára, která je tady na kraji hnedka té rovinky, dámy a pánové, a udrželi jsme pozici před Visserem, ale jenom velice těsně. No a tady už je vítěz. Všichni tři nejúspěšnější. Viděli jsme tam náznak nějakého Ferrari, ale myslím si, že to byla spíš 78. 76 to určitě nebyla naše. Takže gratulace vítězům, čest poraženým. Ale myslím si, že to byl další zajímavý závod na Itálii s parádním historickým vozem, další super zkušenost. A doufejme, že jsme vám s Visserem dopřáli aspoň trochu té zábavy, ačkoliv jsme to měli takové odloučené, tu naši vzájemnou bitvu, skoro celý závod. Takže to jsou 79 ty Ferrari, které jsou od 2. až do 5. místa. No a pro nás příčka 11. těsně za bodovanou 10. příčkou Daniela Jonesa, který měl také Ferrari, a to je, Jones je právě nejlepší z naší trojice Ferrari T2X76, potom za námi McLareny a Lotusy, nejhorší Lotus 78, ale ne, ten nedojel, takže na trati nejhorší byly Lotusy 72, takže jak vidíte, sradilo se to v průběhu toho závodu až na drobné výjimky, pěkně všechno postupně podle těch jednotlivých vozů. Tady je, tak jako v kvalifikaci, velký rozdíl mezi Marim a tím Belousovem a Izumim, kteří měli stejný vůz jako on, jestli se dívám dobře, ano. Kategorie vozu číslo 3 historických, jak vidíte, klas 3. No, nebylo to vůbec špatné. Tady se ještě podíváme na nějaké ty highlighty, kolik nevím, kolik zajímavostí tam bude.
Ale vypadá to parádně, vypadá to parádně. Pohled na ty historické mašiny nejenom tak nějak samostatně v nějakém time trialu, takhle už přímo v závodě z televizních kamer. Je to radost pohledat. Tady trošku ostrý kontakt mezi mnou a jedním z jezdců Ferrari. Na stejném voze a možná, že to byl právě Visser. Nejsem si jistý. Každopádně dámy a pánové, pro dnešek to bude vše. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Pište do komentů, co vás napadne, hoďte like, pokud se vám video líbilo, hoďte do komentů také nějaké vaše tipy na vůz, který chcete vidět dále v této mini historické sérii. Tady ta bitva s Lotusem do první zatáčky, pokračující. A dostal se přede mě, no a potom už jsme ho, myslím, příliš dlouho před sebou neviděli a upláchl nám. Jo, tentokrát ty highlighty jsou lepší. V F1 většinou jsem měl tu smůlu, že byly docela bídné a ukazovalo to tam nesmysly a šílenosti. Ale tady to, myslím, stálo za to. No ale teď už skutečně mlčím, dámy a pánové. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne, hoďte oko také na má další videa, ať už na rozjetou kariéru v F1 2019 nebo na cokoliv dalšího. Já se loučím, mějte se krásně a brzy naviděnou, naslyšenou.